Pane Bože! Pane Bože! A ty jsi kdo? Taková otázka po ránu potěší. My se známe. No, výborně. Promiň, ale... A sakra, ta hlava. Bolí. A myslím, že úplně nefunguje. A musel se hrozně praštit. Kdy? No včera, když jsi spal z té barové židle. Ty jsi tu byla přes noc? Jo. To je strašný. Hele, poslíš, rozený gentleman teda nejsi a dovedeš holci po ránu zvednout náladu. Ale ty to nechápeš, já se totiž dneska... Pane Bože! A my jsme spolu jako to? Ty si to nepamatuješ? No, ale jo, jasně, že jo, teda více, méně, ne. Za chvíli přijde Rachel. Rachel? Moje snoubenka. Máme ten pokoj na dnešek zamluvený. Ale až na noc, ne? Ne, už od rána, aby se tu mohla v klidu převlít před obřadem. Bože! No, za chvíli to určitě bude. A proč se nepřevlíkne doma jako všichni ostatní? Bydlí daleko, dům je plný spousta hostů. Pane Bože! Pane Bože! Musíš odsud okamžitě zmizet. Kdo tam? Tom! Díky Bohu. Tome, co jsme dělali včera večer? Tam jsme šli. Včera večer? No, myslím po rozlučce. Halo! Vyjdi prosím tě ven, na kolenou tě prosím, moje snoubenka tu bude každou chvíli. Co jsi udělal? Nic, před chvílí byla v pohodě. Tome! Rachel, nepanikař, nebudu malý panice! Pane Bože, to je konec, rozvedu se ještě před svatbou. Tome! No takže miláčku, vynes se do druhého pokoje a nech mi to osamotě. Pustím tě se, máš posvat. Myslím si, že bys tam asi neměla chodit. Nemůžeš teď krát globalný. A proč ne? Protože minulou noc v ní někdo byl. Byl, ano. Jenom teda moc nechápu, proč mu máme pomáhat. Ne. Tak jestli ji podvedl noc před svatbou, tak by si to měl pěkně schytat. No to je výborný. Co? Že ho kritizuješ, drobínka ty. Proč bych neměla? To, že ho neznám, neznamená, že na tu věc nemůžu mít svůj názor. A poznat ho trošku blíž, předem. Tě asi nenapadlo, viď? Já tu pracuju, nemám čas blíž předem se seznamovat s každým zákazníkem. Zákazník? On je tvůj zákazník. Aha, tak už to chápu, kde ses tady vzala. Ty jsi prostě taková ta holka. Rachel, tohle je čutý! A tohle je Rachel, bylo nastávající, a tohle je Judy. Těší mě. Dobrý den. To není ona! Prosím. Cože? To není ona! Jak to? Co s ním to mluvíte? Totiž chci říct, že to není ta, která jsem myslel, že to je. Ty zajdeš vedle, zdržíš tam Rachel, jak jenom to půjde. No, jo? No, dobře. A ty, jak se vlastně jmenuješ? Julie. Julie, ty dojdeš pro povlečení, zastaneš postel a uklidíš pokoj. OK. A já tu holku dostanu nejdřív z koupelny a potom z pokoje, přitrošuje štěstí, to tahle svatba přežije. Myslíš, že to půjde? A proč by to nemělo jít? Jsme v zoufalé situaci, když to bude zapotřebí, vyrazí mi dveře. Promiň. Jo. A co jsi tam tak dlouho dělala? Schovávala jsem se. Přede mnou? Ne. Před Rachel? Ne. Před pokojskou? Ale ne. No tak před kým? Před Tomem. Před Tomem, proboha, proč? No, protože já jsem ta jeho nová slečna. Jeho nová slečna je doma. Ne.
u jeho rodičů. Ne. Právě snídá cereály s nízkotučným jogurtem. Ne. Volala mi máma. Co chtěla? Judy není doma. Judy není doma? To je snad logické, že není doma. Je přece tady. Je. No, ona je vlastně tady. No, Tome, a ty víš, že je tady? No, jo, já to vím. Ale máma to neví. Ona to neví. Ne, začala jí hledat. Nemohla najít a tak si začala říkat, kam ta Judy asi šla. A co jsi řekl? No, že je tady. Takže je všechno v pořádku? No, úplně, naprosto. A zase dací pořádek. A ty, jestli chceš stihnout svatbu, tak bys si sebou měl taky hodit, no. Ha! Ha! Co se stalo? Co se stalo? Já zapomněla jsem vyměnit ručníky! Viděl jsem! Koho? Zeptej se jeho! Co se tady stalo? Zeptej se jí! Pokojské, co tam může vědět? Tak za zeptání nic nedáš!